Panda Imnerová, Boris Imner, Mima Klaun, drahý kolega Ratar Borisy. Ahoj, Vando. Ahoj. No jo, dívej se. Mimové, my jsme byli mimové. To byly naše mimínka takové. Je, mim, to je krásná věc. Vy můžete kráčet a pořád jste na místě. To bych si tak představil jako ta kinematografie naše česká. Že bychom kráčeli od úspěchu k úspěchu. Borisy, pojď se mnou. Od úspěchu k úspěchu. A jdeme a najednou festival, co? No što, Moskva. Moskva krásné ženštiny. Je vodka, vepi. A ceny, máme ceny. A kračíme. A Moskva stulená do klubička. A jdeme dál. Jdeme dál. Voděnka. Voděnka studená, holoubci, pižóni, pižóni, ano, to jsou Benátky, my kráčíme dál, benátský lev, gondola, ano, a my jdeme dál s další cenou, ten český film kráčí proti větru, někdy trošku pochulává, ale přesto kráčí a najednou bum, co to je, co to je, kde jsme, co to je, Borisy, co to je, co? Nerozumím? Berle, berle, Berlín! Hezky, to bylo oslý můstek. Berlín, my jsme v Berlíně, dostáváme toho medvěda. A zase krásné ženy. A je nám dobře a najednou, najednou před náma svěžičky, stříbropěná řeka. Stověžetá naše matička, matka našich měst, jak říká můj tatínek. Bolečku, Praha je hlavní město nás všech, nejenom Pražanů. Přicházíme, Boris, Lucerna, ano, už jsme tady v Lucerně a předává cenu Boris Hybner.